durch die Wege fahren, bis aus der Schule kam, ja. Wenn ich mal mit dem Asen aus die Brachen mit dem Europa weg und wo ich auch noch mit dem Schaden nicht gibt, dann kommt es ins Lager. Mein Auto war wieder schön. Tak se tak doplňujeme. Přesně tak se doplňujeme. A ty zase, kdyby se mu něco stalo, tak ho zachráníš. Matěj, máme telefonický dotaz, dej si obě sluchátka na uši, protože se k nám někdo dovolal. Halo, halo, dobrý den. Dobrý den, tady je posluchačka z Prahy. Já jsem chtěla poděkovat za krásný pořad, jednak tomu chlapci, který je moc šikovní, ale hlavně těm adoptivním rodičům, kteří z něj vychovali takového úžasného člověka. Ano. Naschledanou. Ano. Děkuji, to bylo moc milé. Číslo 22 155 25 25 nebo 20.